Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Čau všichni, tady Galgan, to je Free Time Gamers, nebo Free a dneska tady další názorový vlog, tentokrát už myslím sedmý. Dneska, jak už vše vidíte, tak jsem tady bohužel zase sám, což je už taková klasika, že ano, ale příště by už tady snad možná dokonce mohl být i jockey, což by bylo teda fakt fajn. No nic, nebudeme to prodlužovat a vrhneme se rovnou na téma dnešního názorového vlogu. Takže téma dnešního vlogu bude... filmy podle knížek a komiksu a tak dále. Jak jestli ještě podle něčeho dalšího může být film, třeba možná podle her, i když tam podle mě už je trošičku úplně jiný problém, ale to nevadí. Proč chci mluvit o tomhletom tématu? Všiml jsem si totiž, že poslední dobou se hodně nahává na filmy podle knížek a komiksu, že prostě nejsou tak, jak by měly být a že to je jinak a tak a že jsou strašně špatné. A já si myslím, že to je hodně špatný přístup. Co se týče filmů podle knížek, spousta lidí vlastně nadává pořád, že ano, že ten děj není úplně přesně podle té knížky, že tam se to dělo jinak, ty postavy nejsou úplně přesně podle knížek, nekladec takový důraz třeba na myšlenky a emoce, jak v té knížce, až ta knížka je prostě lepší, protože je lepší. A samozřejmě musím uznat, že je pravda, že v některých případech je knížka opravdu knížka je opravdu lepší než ten film, ale podle mě osobně je hodně špatný hodně špatné obecně srovnávat film a říkat, že je špatný jenom proto, že není úplně podle knížky. Podobně to je vlastně u filmu podle komiksu, je vlastně samozřejmě děj měl být jinak, ty postavy měly být jinak, měly vypadat jinak, měly mít jiný origin story, neboli to, jak vlastně začaly a tak dále, a pořád se o tom mluví jenom proto, že to je prostě špatné, protože to má být jinak a to je samozřejmě podle mě další problém. Já osobně myslím, že není správné říkat o filmu, že je špatný jenom proto, že se nedrží své klasické předlohy. Vlastně je to tomu tak, že v tom filmu je hodně těžší některé věci udělat. Samozřejmě na tom s tím je nějaký určitý budget, takže některé věci jsou moc nákladné a nedají se jen tak jednoduše do toho filmu dát. Kromě toho samozřejmě tady jsou takové věci, jako jsou emoce, které v knížce se prostě vyjadřují o hodně jednodušeji, nebo i dokonce i v komiksech, máte takové ty bubliny, kde vlastně říká, co si ten člověk myslí. A ve filmech to prostě nemůžete udělat jen tak jednoduše. Protože jediný způsob, jak to můžete vlastně udělat, je buď atmosféra toho filmu, kdy samozřejmě to není vždycky úplně jednoznačné a nedá se prostě klást takový důraz na emoce. Protože jediný další způsob, jak vlastně vyjadřit myšlenky určité postavy ve filmu, je ten, že dáte nějakou narration, neboli vypravěče, který vlastně říká, co si ten daný člověk myslí. Což samozřejmě lidi nemají rádi, protože to zní samozřejmě divně. Jediný příklad, kdy tohle je vlastně přípustné, jsou komedie. A komedie většinou podle knížek nebývají. Teda občas jo, ale není to úplně pravidlo. Já osobně se držím takové filozofie, že filmy podle knížek nejsou pro lidi, co čtou knížky. Je to jednoduché. Ta knížka má určitý příběh, má určité postavy, má určitou epičnost, atmosféru je prostě úplně úžasná. A ti lidi, co čtou tu knížku, tak to ví. Ale lidi, co nečtou knížky, jako třeba já, se k tomu nemají jak dostat, protože si tu knížku prostě nepřečtou. A právě pro takové lidi jsou tady filmy podle knížek. Protože já jsem člověk, který má rád filmy, a tak se radši podívám na film, než abych si přečet knížku. A právě proto tady jsou ty filmy, které mi vlastně zprostředkují ten děj, ten příběh, ty postavy a všechno to, co je v té knížce, v formátě, který já osobně mám radši. A ano, ačkoliv není to úplně přesně tak, jak to je v té knížce, tak je to většinou dostačující na to, aby to ten divák pochopil, aby pochopil ten příběh a aby měl aspoň takový nějaký, aby si mohl na tu danou knížku, na to téma udělat svůj vlastní názor. Podobné, ale trošičku řekl bych komplikovanější, to je z filmy podle komiksu, protože komiksy jsou strašně, ale strašně komplikovaná věc, která žere strašně moc času a je úplně nemožné je sledovat. Důvod je jednoduchý, komiksové sešity mají většinou stovky a stovky dílů a stovky postav, které se prolínají a vrací se a potom zase mizí a zase se vrací a potom umírají a zjistí se, že neumírají a je to prostě strašně komplikované a pro člověka,
který prostě nemá čas na to kupovat si každý týden jeden komiksový sešit, teda nevím, jak často komiksové sešity vycházejí, protože to samozřejmě nesleduju, že ano. Ale řekněme, pro člověka, který nemá čas prostě pročítat jeden komiks za druhým, je to strašně náročné. Že obecně zorientovat se v vlastně stovkách a stovkách dílů musí být strašně těžké, hlavně když na rozdíl od seriálu, které můžete si na internetu pustit pospátku, tak samozřejmě u těch komiksů to není tak jednoduché, protože ty starší díly komiksů se nedají sehnat, protože jsou třeba vzácné a první díly jsou většinou samozřejmě, což stojí desítky tisíc, že ano, to známe určitě z filmu. A hlavně podle mě, aspoň tady u nás v Česku, neexistují takové ty typické komiksové obchody, kde si můžete přijít a koupit jakýkoliv komiks, jako to třeba je v Americe nebo aspoň v jejich filmech. A u nás prostě nic takového není, protože na to není trh, evidentně. A když si představíte, že nějaký komiks má třeba 100 dílů a vy začnete číst u 64. sešitu třeba, tak vlastně pokračujete a najednou po takový, a začíná to být fajn, že se vám to líbí, je to zajímavé, a najednou po třeba v 68. dílu se objeví nějaká postava, že a ten hlavní člověk řekne, a to jsi jenom ty. A najednou se začne nějaký strašně složitý plot na základě toho, když tam je nějaká postava, která už tam jenom byla, ale zmizla a tak dále a tak dále. A vy samozřejmě to nevíte, protože byste si museli číst ty předchozí díly. A jelikož jste už 64 vypustili, tak byste museli zase začínat od jedničky, kterou neseženete a tak dále. A tady je vlastně ten problém komiksu. No a normální smrtelníci prostě na tohle to nemají náladu, čas ani nic. Na peníze třeba na to, aby sledovali komiksy takhle. A právě pro ně, jako třeba pro mě, jsou tady filmy podle komiksu, které samozřejmě nikdy nebudou takové ty komiksy, protože by to byla strašná nuda, nikdo by se na to díval, protože komiksy jsou, jak jsem říkal, zdlouhavé, strašné a ty postavy se furt vrací a zmizí a vrací a zase mizí. A nikdo by se na takovou film prostě nedíval, protože by to mělo 50 tisíc hodin. No, co je vlastně hlavně myšlenkou tohoto videa? Nutně nemusíte nadávat na filmy podle knížek a komiksů, že nejsou tak, jak jejich předloha, protože to často nejde dát úplně tak, aby to bylo přesně. A hlavně, jak už jsem jednou zmínil a zmíním to znova, protože někteří to možná ještě nepochopili, filmy podle knížek a komiksů nejsou pro lidi, co čtou knížky a komiksy. Jsou pro lidi, co rádi sledují filmy. Tak, to je vlastně všechno. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Určitě mi napište komentář, co si o tomhle myslíte. A jménem 3DG, zdarec.